Zatleskáme, Groušovka Rokýho písek. A tímto bychom chtěli avizovat, nebo chtěli bychom vám všem říct, abyste se zajímali o problematiku, která se děje v České republice. O zátahy proti growshopům, o nesmyslných blbostech, který politici vymysleli a my to tady snášíme. Takže rozdali jsme všude letáčky a texty, tak si je přečtěte, ať víte, o co se jedná. Growshopy musí žít! Další ze sponzorů. Tradiční klub Sušice, nejlepší klub v Sušici a v dalekém okolí. Děkujeme Michalovi. Hej! Děkujeme Martinu Roškovi za obal našeho CDčka. A za sponzory taky děkujeme mediálním sponzorům Rádiu K2, Studentské rádio České Budějovice. Děkujeme! A Rádiu Antiglouc